Jedna z posledních věcí, na kterou bychom se teď podívali v rámci teorie objektu orientovaného programování, jsou tyto tři věci. Call, apply a bind. Pojďme se podívat na to, co to dělá. Co dělá call? Call umožňuje půjčit si metodu, kterou má jiný objekt. To znamená, že máte dva objekty, jeden z nich má nějakou metodu a ten druhý ne. Tak ten druhý tu metodu nemůže za normálních okolností používat. Ale call slouží k tomu, že ten druhý objekt si může od toho prvního tu metodu půjčit. Pojďme si to ukázat. Uděláme si tady úplně jednoduše dva objekty. Já zase nebudu dělat konstruktorem nebo nějak jinak. Já to tady takhle našvihám natvrdo. Tady si dáme to your birth, to má ten rok narození. Třeba 1980. A dáme si nějaký job. Tak. Takže takhle máme teda objekt David a ten má jméno, rok narození a práci. Tak já si ještě tak skopíruju a ještě si takhle uděláme druhý, což bude Anna. A ta bude mít teda jméno Anna, rok narození třeba 2000 a práce bude programátorka. OK. Dobrý, teď ono jsou jako stejný, že jo, mají jméno, rok narození, práci, OK. A teď on Davidovi, tady dáme tu naši metodu calculate age, to znamená, aby se vypočítal věk. Takže zase zapíšeme klasicky, jo, tímhle způsobem, je to funkce, takže zase název, jo, pardon, to je vždycky dvojtečka, jo, takže funkce a teď on to má prostě něco udělat. Když tak, možná bychom tady mohli dát, tomu ne, napíšeme se rovnou, jakoby, ať to vypočítá nějaký ten věk, jo? Takže dáme return, teď je rok 2020, minus this year birth. Ano, takže by to vlastně třeba u Davida by to mělo vypočítat 2020 minus 1980, což máme tady, a jakmile to vypočítá, tak nám vyjde 40, jo? A pak si to třeba vypíšeme do konzole. OK. Nebo my bychom teoreticky, já si dám rovnou ten console log, tak nás to potom neotravuje, musíme to takhle, uvidíme, jak to půjde. Tak, dobrý, a teď kdybychom chtěli tady na Davidovi, že jo, ten calculate age zavolat, tak ho zkusíme zavolat, uvidíme, jestli nám to něco vyhodí. Aha, někde to, jo, jasně, tady. OK, vyhodí to 40, jo. Jo, nezapomeňte, že tady jsou uvedené čárky a ten poslední, tu čárku, jako ona tam asi podle mě může být. Jo, ale nesmí tam být středník. Jo, bacha na to. Tak, OK. Takže to jsem měl, jo. A na Davidovi to funguje, což asi dává smysl, protože David to calculate age prostě má. To je to, co jsme už dělali. Ale problém je, že když to zavoláte na Aně, jo, takže když Davida přeměnu na Anna, tak mi to vyhodí tadyhle error, že Anna prostě calculate age nemá, jo, is not function, jo, tohle to prostě on to nezná. Dobrý, tak jak bychom to mohli spravit? No, to se právě dělá pomocí toho slovíčka call. To znamená, my bychom mohli napsat David calculate age a teď call jako puč to a puč to komu, puč to Aně. A teď, když to zavoláme, tak, a teď tohleto prostě vás už jakoby tu metodu rovnou jako zavolá na tý Ani, jo, takže to takhle necháme. Jo, teď, jo, jasně. Já tady mám 200, to mělo být, že rok narození 2000, takže jí 20. OK, to znamená, jo, zase, prostě na Aně to teď dokázalo zavolat tuhletu metodu call, jako jednorázově a vypočítalo to 2000 minus, teda 2020 minus 2000 je 20. To znamená, to call jenom umožňuje vzít tu metodu z Davida a půjčit jí tadyhle jednorázově Aně. Jo, a to je celý. To je celá věda. Tak, takže to je call. Teď ještě bychom si ukázali, jak se to dělá, když tam máte nějaký parametr.
To znamená, dejme tomu, že ten rok narození tady vůbec nebude. Jo, bude mít jenom jméno a práci David. A teď ten rok narození bychom zadávali sem jako parametr. A teď zase zkusíme. Tak tohle to já ještě kde smažu. Tak a takhle by to bylo, jo. To znamená, že ta funkce bude chtít ještě v té závorce něco, aby se to, jo, to dáme pryč, aby se to vypočetlo. Ano, to znamená, tohle to je v podstatě úplně obyčejná funkce, jo, kterou bychom mohli napsat jako mimo ten objekt a potom to volat několikrát. Takže takhle. Ale bude to chtít ještě něco. Tak já tady když tak asi u Anny to taky vymažu, ať nás to nepleté. Tady zase, když to budu chtít zavolat na Davidovi, tak zavolám moje David calculate age. Tak a teď ono to nebude fungovat, jo, protože ono to ještě chce ten rok narození, takže já mu dám třeba 1990 a ono mi to vypíše, že mu 30, 2020 minus 1990, jo, asi nic překvapivého, ale zase když to budu chtít na Aně, tak to tam pochopitelně nebude fungovat, protože Anna to nemá, tu funkci, ale zase Anna si ji může půjčit, to znamená, jak jsme říkali, David calculate age a teď je tam ten call a teď jde o to, že musíte říct, hele, David to calluje neboli půjčuje Aně a teď tady dál jsou ty argumenty, které zadáváte. Jo, takže dáme 2000. Bum. Jo, a víte, vypočítalo nám to 20. Takže tohleto call zase půjčí to Aně a když tam máte nějaký parametr, jo, tady tomu, když se to zadává obecně, jak se mu říká parametr, tady když ten parametr zadáváte konkrétně, jak tomu se říká argument, tak když tam máte parametr, tak ten argument píšete sem. Jo, hned za to. Čárka. Kdyby jich tady bylo víc, jo, zase čárka další, tak tady zase bude čárka další. Jo. Tohle to spíše jenom jako, tak jako pro zajímavost, jo, kdybyste se s tím náhodou někde setkali. Tak, takže to je call. Ano, s parametrem a bez parametru. Dobrý. Potom existuje apply, to je stejně jako call, jo, dělá to úplně to samý, jen ty argumenty potřebuje jako pole, jo, to znamená, bavíme se tady o tom, jo, tohle to on potřebuje prostě zadat jako pole. Nám to fungovat nebude, protože my tady s polem nepracujeme, ale můžeme si zase ukázat, jak by to vypadalo. Vypadalo by to přibližně, že David, zase calculate age, a teď místo call byste napsali apply. Jo, tady by zase bylo komu, potom ty argumenty byste opravdu museli zadat, jo, jako pole. To znamená, že tady byste napsali třeba 2000. Jo, takhle by to vypadalo. A tedy, jak říkám, tohle to nám nebude fungovat, jo, bude to spolu neumí pracovat, to jenom, kdyby se s tím náhodou setkali, jo, apply. Tak tohle to, ty argumenty, musí být prostě jako pole, jo, tady úkol, ty prostě na tvrdku vyjmenuju a hotovo. Je zajímavý, že tohle to, když teď jsem tadyhle refreshnem, tak ono to tu 20 skutečně vypíše, jo, 2020 minus 2000, ono asi při jednom argumentu vám to nejspíš bude fungovat, ale kdybychom jich tady měli víc, tak už to bude muset nějakým způsobem s tím polem pracovat a to nám nebude fungovat, jo, takže jakoby asi u jednoho argumentu nám to ještě takhle jako funguje, ale kdybych tady toho bylo víc, jo, tady to year birth, ještě zatím bylo třeba něco dalšího a něco dalšího, tak tady bychom už museli dát tři věci, něco, něco, něco a to už by nám nefungovalo, jo, a takhle to ještě nějakým způsobem funguje. Tak dobrý, aspoň něco. Tak a potom je bind. Bind teda znamená, že umožňuje zadat nějaký argument a když ty argumenty, jich je víc, tak ten další argument můžete zadat až později. To znamená, že já když se tady u Davida prostě nechám, tohle to teda budu muset zakomentovat, tohle to si taky zakomentuju. Tak a u Davida prostě necháme jenom calculate age a budeme mu zadávat name a year birth, ok? Takže já tady zadám name plus, tady bude nějaká mezerka, plus a potom se provede ten výpočet. No tak.
trošku natáhnu, aby to bylo přehlednější. Jo, takže mu prostě zadáváme dva parametry. No, tady máme dva parametry, takže mu zadáme dva argumenty. Jo, jak jsme říkali, tady obecně se tomu říká parametr a když to zadáváte, tak se tomu říká argument. Takže jak by to vypadalo? Vypadalo by to tak, že bychom si zase zavolali David calculate age. Jo. Akorát teďkon dáte bind a teďkon zase řekneme, že to chceme přidat Aně, jo, jako jednorázově a zadáme jí jméno Anna. Uložíme. Všimněte si, že to nevyhodí žádnou chybu, ale ono to, jo, já to budu muset teda do něčeho uložit. Do testu. Jo, akorát tady nám to nebude fungovat, protože já to tady budu muset přepnout na return, protože jinak by nám to nefungovalo. Já to potřebuji vrátit. Jo, takže teďkon vlastně tohleto udělá jenom to, že vrátí toto jméno plus mezera a vypočte rok narození. Jo, nic jiného to nedělá. A teďkon tady ten calculate age, jo, bind, takže to půjčíme Aně, zadáme Anna, což je tohleto jméno. A to nám vrátí tohleto do toho testu, jo, už včetně toho jména. Akorát ono to teďkon ještě čeká na ten test. Jo, když ten test vlastně vemu a teďkon bych mu zadal ještě ten rok narození. Jo, že to můžu udělat prostě až v dalším kroku. Což je takový divný, ale jo, a Anna 20 nám to vypíše, jo, takže Anna 2020 minus 2000, takže 20. Jo? A na 20. Takže tady, jako nenechte se tím nějak zmást, je to prostě jenom, kdybyste se tím náhodou někde setkali, že to něco dělá, jenom abyste věděli, že existují nějaký tři klíčové slova, jako call, apply, bind, a když se s tím někde setkáte, tak aby vám vyskočilo v hlavě, že jste to někde viděli a podíváte se třeba do učebnice nebo někam, nebo do videa, kde, že jste to, nebo co, že to vlastně dělá. Takže ještě jednou zopakuju, jenom call umožňuje, jo, jednomu objektu, který má nějakou metodu, tak druhý objekt, pokud ji nemá, tak to call umožňuje, že ten druhý si tu metodu půjčí od toho prvního. Apply dělá úplně to samé jako call, jenom ty argumenty potřebuje zadat pomocí pole. A bind dělá to, že když máte, že vám vlastně umožňuje jednu funkci zase půjčit druhému objektu a když má zároveň ještě dva argumenty, tak zadáte nejdřív první a pak ten druhý až někdy v budoucnu. Tak, to je celý. To je celá hádanka. Takže tímhle tím způsobem to funguje, tak zase vyzkoušejte a uvidíme se u dalšího videa.